Protože už v podstatě za pár dní má být oficiálně odhalena nová hra Grand Theft Auto, která se podle indicí z uniklých záběrů bude odehrávat ve Vice City, podíváme se dnes na různé zajímavosti a reference, které je možné najít v prvním 3D GTAčku, ve kterém jsme se do tohoto města již podívali. GTA Vice City z roku 2002. Na různých místech ve městě najdeme plakát Goodfellas, jde o odkaz na kultovní mafiánský film Goodfellas. Měsíc na obloze bude měnit svou velikost, když do něj budeme střílet odstřelovací puškou. Při výběru závodní trati u autosalonu Sunshine Autos se zobrazuje původní mapa hry. Ta postrádá stadion, kus ikonické velké pláže na východě a má pozměněné letiště. Původně na mapě nebyla ani vojenská základna Fort Baxter. Když letíme směrem k letišti, vidíme jakousi lacinou věž, která ale zmizí, jakmile dojde k načtení druhé části mapy. Zřejmě jde také o nějaký pozůstatek. Úvodní cutscéně navíc letadlo v pozadí přistává v místě, kde to není ve finální verzi možné. Na zadním dvorku pohřebního ústavu v Little Haiti se nachází kostra. Na dvou místech v oceánu je utopený týpek se zabetonovanýma nohama. V zapadlé ulice vedle pizzerie v downtownu najdeme vzácné auto FBI Washington. A za policejní stanicí ve čtvrti Little Havana je nenápadně ukrytý policejní čítah. Letiště ve Vice City je pojmenováno podle kolumbijského kokainového barona Pablo Escobara. Španělský název banky v Little Havana je v překladu Velká skorumpovaná banka. Na mapě můžeme hned několikrát narazit na logo tvůrců hry Rockstar Games. Na billboardu v Little Havana, ocasech letadel na letišti, v kanálu v Little Haiti, na Starfish Islandu je dokonce bazén ve tvaru tohoto loga a pouze v definitivní edici i náhrobek ve výloze pohřebního ústavu vyobrazuje logo Rockstar Games. Na noční obloze je dokonce souhvězdí s tímto logem.
Za průchozí zdí vedle heliportu budovy VCN je skrytý easter egg v podobě velkého vejce. Na jedné z budov ve Vice Point je v nočních hodinách vyobrazeno mužské přirození. Ve Vice City působí bezpečnostní agentura Patrol Invest Group, která se značí zkratkou PIG. Jejich hlídači mají tak na oděvu text, který je označuje jako prasata. You know, that's not really nice. V jednom z hangárů filmového studia je měsíční krajina s lunárním modulem Apollo 13. Je to odkaz na konspirační teorii pojednávající o tom, že přistání Američanů na měsíci bylo ve skutečnosti natočeno ve studiu. Na dně oceánu je možné vidět různé vraky lodí, aut a dokonce i neporušenou ponorku. Dva naprosto stejné vraky lodí s označením Chartered Liberty Lines najdeme na jihu a na severu mapy. Jen kousek od severního ztroskotaného tankéru je tato ponorka. U mostů vedoucích downtownu jsou ve vodě vraky aut a loď Reefer. Autobusem můžeme vozit pasažéry. Název stadionu Hyman Memorial Stadium může odkazovat na postavu jménem Hyman Roth z franšízy Kmotr, investora v penzi, který žil v Miami a zemřel v roce 1959. Dávný přítel a společník z Floridy, pan Hyman Roth. Interiér Diazova sídla a průběh finální mise jsou inspirovány filmem Zizvená tvář. Ve čtvrti Ocean Beach je možné vstoupit do apartmánu označeného jako 3C, kde došlo k vraždě motorovou pilou.
jde o další referenci na film Zizvená tvář. Na dlouhém mostě, který propojuje Little Haiti s Leaflings, nejezdí žádná auta, občas pouze golfové vozíky. Značka řetězce Gash je parodií na skutečnou značku oblečení Gap. V novějších dílech byl Gash přejmenován na Zip. Symbol zmrzlinářské společnosti Sherry Popper, tedy dva kopečky zmrzliny, jsou narážkou na ženské vnady. Ve filmovém studiu najdeme plakáty, které parodují slavné herce akčních filmů. Arnold Stallone poukazuje na herce Arnolda Schwarzeneggera a Sylvestra Stallone, Chuck Schwartz zase na Chucka Norrise. Definitivní edici hry přibyl cheat, který naší postavě zvětší hlavu. Děkuji ti za zhlédnutí, jestli se ti video líbilo, zanech to like a nějaký ten koment. Další video vyjde zase v sobotu, tak se do té doby měj.